My jsme před zápasem si řekli, že chceme navázat na tu naši vítěznou sérii, na kterou jsme teďka rozjeli, a řekli jsme si, že chceme kontrolovat zápas, že by bylo fajn hrát na balonu a trošku se předvést tady před domácím publikem, protože si myslím, že jsme jim byli něco dlužní. A byla tam snaha o kombinační fotbal, i když bylo to z naší strany trošku nervózní, a myslím si, že když nám nevyšlo pár prvních kombinací, tak jsme čekali na ten první gól, který naštěstí jako přišel, a myslím si, že potom jsme přidali rychle druhý, a ten první poločas jsme dohrávali, si myslím, v naprostém klidu, a druhý poločas už to bylo takové, věděli jsme, že máme vedení v zádech, a bohužel se nám nepovedlo přidat další gól, aby jsme to utkání už definitivně překlopili na naši stranu, a bohužel tam potom přišel inkasovaný gól, ale naštěstí už jsme další gól nedostali a bylo to pro nás důležité vítězství, takže jsme za něj určitě rádi. Dobře, díky, poprosím o tazí kolegové. Jsi dělat taká rozbrněnskou jedníku, asi tak obligátně se tam na to, na ten závěr, čím to jako opravdu jste jako věděli, že už to směřuje k tomu vítěznému konci, tak proto se Ústí potom dostal na koně, jste povolili. No tak Ústí podle mě nemělo ani moc co ztratit a ten gól jim dodal potřebné sebevědomí, a když to bylo už o jeden gól, tak si myslím, že i v našich hlavách bylo to, že lehká nervozita z toho, aby jsme náhodou nestratili ten vítězný výsledek, ale myslím si, že jsme to na konci ještě zvládli dobře, i Berky tam měl jeden fajn zákrok, takže i dík jemu. A my jsme věděli, jaké jsou výsledky soupeřům, že se můžeme vlastně ještě vlastně odpoutat na tom čele osamostatní, nevím, jestli to bylo vzadu někde v hlavách, ale pro nás tohle bylo určitě jednoznačně důležité vítězství, a proti soupeři, který už na konci hraje vabank a nemá co ztratit, je to vždycky těžké, no. takže možná i tou tíhou toho výsledku to bylo trošku vidět, ale myslím si, že jsme si s tím poradili a dotáhli jsme to do vítězného konce. Když jste to nakousl, máte 14 bodů, ve hře je 21 bodů ještě, takže je to další významný krok směrem. Tak určitě, myslím si, že celý tým se netají tím, jaký je náš cíl, že chceme přímý postup, chceme tu soutěž vyhrát, a chceme tu soutěž vyhrát jako co nejdřív, takže aby se nám hrálo líp, aby vlastně už jsme dali ten jasný krok, že Zbrojovka chce postoupit do ligy a patří tam, takže dokud není nic jako na 100%, tak my rozhodně nepolevujeme a chceme tu vítěznou sérii ještě natáhnout. Nečekají nás určitě jednoduché zápasy, ti soupeři nám to nebudou chtít dát zadarmo, ale jsme první a jsme tam, kde chceme být, a věřím, že jsme na správné cestě. Podepsalo se na tom nervóznějším konci třeba i to, že trenér asi samozřejmě vzhledem neušenému programu ty střídání možná přišli trošku dřív, než bývá zvykem v té druhé půlce. To nevím, možná nevím, jestli to je tím, že přišli jiní kluci, myslím si, že ten kádr je široký a konkurence je velká, takže když do toho sáhneme nějakým střídáním, tak si myslím, že přijde adekvátní náhrada, takže na to bych to úplně neházel, ale bohužel třeba kluci, co přišli z lavky, tak přišli už do toho nervózního druhého poločasu, a to nikdy není ideální, a myslím si, že kdyby jsme dali třetí gól na 3-0, tak ten zápas dohráme s naprostým klidem v našich otěžích, a nemyslím si, že by to bylo tím, že jsme brzo střídali. Teď se hraje hodně ve kritickým tempu, tak je to třeba pro vás lepší, nebo jak to zvládáte? Tak je to lepší v tom, že vyhráváme, takže určitě ta únava se potom regeneruje daleko líp. A ty zápasy jdou v rychlém sledu, máme docela početný kádr, a tak únava se kupí, a právě proto si myslím, že i to dnešní vítězství je hrozně důležité, protože, jak říkáte, ty zápasy jdou strašně rychle za sebou, ty body naskakujou, anebo když bychom náhodou nevyhrávali, tak ty body se nezbírají a těch zápasů ubývá, a my právě chceme to prvenství v té soutěži potvrdit co nejdřív, takže v tomhle je to pro nás asi dobře, zatím nám to takhle vychází, a myslím si, že každý daleko radši hraje zápasy, než trénuje, takže si myslím, že každému to vyhovuje daleko víc. Za pár dní hned už vás čeká asi hodně náročný zápas na Strahově. Určitě, myslím si, že na podzim, když Sparta přijela tady, jak to bylo televizní utkání, a myslím si, že ten zápas měl super úroveň, protože spartianské Bčko se netají tím, že chce hrát hezký fotbal, a pokud to posílí ještě s někým z Ačka, tak ten tým je výborný a teďka mají dobrou šňuru, a pro nás je to bude určitě těžký soupeř jako vlastně každý, ale my se připravujeme vlastně tak, ať hrajeme tu svoji hru, ať my prostě nutíme soupeře, ať přijme naši taktiku, a tak se snažíme hrát, takže kdo stojí na druhé straně, tak na to moc nehledíme a budeme chtít určitě porazit vlastně každého.
a stíháte vůbec tady v tom herním tempu vnímat, že začínají Velikonoce? To vůbec ne, asi jako uvidíme, jak to bude po zápase v neděli. Na Velikonoční neděli hrajeme zápas a uvidíme, co potom v pondělí, tam je potom týden volno, tak uvidíme, jestli se na ty svátky třeba podíváme domů nebo takhle, ale myslím si, že s tím všichni počítají, že všichni počítají s tím, že máme ten cíl jasný a chceme si jít za svým cílem, chceme to dokázat, chceme se do té ligy dostat a bohužel myslím si, že to vnímají všichni takhle jako doma a že my jim to potom dovolené jako vynahradíme, takže si myslím, že s tím všichni tak nějak počítají.